Já vám přeju krásné ráno a i když jsem včera natáčela videjko, tak bych ráda pozdílela nádhernou zkušenost jedné paní s božstvím, se životem, jak se o ní stará. A říkala jsem si, že to začerstva hned předám, protože považuji za velmi důležitý, abychom sdíleli tady ty životní situace, kdy o vás ten život pečuje. A na včerejším videjku jsem právě se snažila vysvětlit, uvést do slov to je ten můj prožitek života, kdy vlastně člověk, když rozpustí ty strachy, které pramení všechny ze strachu ze smrti, tudíž se pak bojíme žít, aby se něco nestalo, tak ten život o vás začne pečovat. A já moc ráda sdílím právě i vaše zkušenosti s tím, jak o vás to božství neboli život pečuje. Protože takhle je to tady nastaveno, že je o nás opravdu postaráno. Pokud jsme teda rozhodnutí pro tuhle energii a pokud jsme ve správném naladění. Tak než řeknu zkušenost této paní, která mě včera teda večer hodně dostala a otevřela i mě nové obzory a nové možnosti. A víte, že já vám říkám, že se může stát cokoliv, že není nic nemožné, že všechno je možné. A ať jste otevření všem možnostem. A já sama pozoruju poslední dny, kdy se mi tam během listopadu ještě uvolnili nějaké strachy, kdy se rozpouštěli a kdy se zviditelnili a bylo to úžasné, protože jsem mohla vyslat k ním lásku, rozpustit je v lásce a už nebýt vůči ním v odporu nebo strach ze strachu. Tak se mi začaly teďka dít poslední dny krásné věci. A jsou to takové maličkosti, ale já cítím, jak ten život o mě pečuje, že se mi to tam nějak propojilo do toho celku. To prostě v sobě víte, to vnímáte. A děje se mně to, že se na mě prostě z ničeho nic tak usmívají lidi. Jo, a že mi pomáhají v obchodě, že mě podporujou a že mi nabízí slevy a že prostě jenom ty úsměvy, jo, prostě jenom tak a já nechápu, jako co se to děje. A božství mi říká, hele, to tě miluje ten život, jo, to je ono. To je to, že vlastně, když rozpustíme ten strach ze života, kdy vlastně se přepneme do toho stavu bytí, že chceme žít a mít tu radost a nejenom chtít a očekávat, ale začít to dělat okamžitě. Protože pokud chceme být milováni, musíme začít milovat. Milovat sebe, milovat život. A ten život o vás potom začne pečovat. A já tady teďka skáču k té prvotní věci, kvůli které tohle sdílím. Objednala si jedna paní vílu, kterou chce poslat své kamarádce na Vánoce jako dáreček, což bylo moc krásný, takže se těším, jak ji dneska zabalím a napíšu tam věnování. Takže to bylo nádherný, jako takhle někomu udělat radost, což je super, ale já jsem jí psala, jak se má, protože tahle paní si ode mě už dlouhou dobu objednává esence a obrázky a tak jsem se zeptala, jak se má. No a ona napsala, že prostě je v klidu, že jí je dobře, že je v klidu a že když je v tom klidu, tak se jí všechno prostě děje, jo? Že se to o ní prostě ten život stará. To je ta vesmírná zákonitost, o které jsem včera mluvila. A napsala mi, že se jí stála prostě taková větší věc, podle naší mysli je to větší věc, že si sama řekla, že vlastně potřebuje nové auto, ale že by to auto jako chtěla s takovým vyšším sezením, jo? Aby se jí dobře prostě sedělo, aby seděla trošičku výš. No a pak k ní přijela vlastně kamarádka, šli na procházku a ona zmínila, že jako zhání to auto, že prostě potřebuje nové auto a ta kamarádka jí říká, no já jsem si před týdnem říkala, že bych někomu darovala auto, ale nevím, jestli ti bude vyhovovat, protože má takové vyšší sezení. No a tak tady ta paní jako úplně se jí zatajil dech a říká, to není ani možný. Jo, takže jenom si to takhle řekla a
vlastně to božství k ní přitáhlo člověka, který si taky před týdnem řekl, že by někomu daroval auto. Že ho vlastně nechce prodávat, že má dvě auta a že ho prostě chce jen tak darovat. Jo. A já jsem si na tom uvědomila to, jak ta naše mysl vidí pořád jenom nějaký možnosti, že jakmile víme, že potřebujeme auto, tak už jako jdeme shánět peníze, už jdeme vymýšlet, jak sehnat peníze a už do toho začínáme vlastně zasahovat, jo. Takže ono, když to jenom takhle řekneme a necháme to vlastně pracovat v tom božství a nestrkáme do toho ty ruce, jakým způsobem se to má stát, tak ono se to prostě stane a je to úžasný. Takže je to krásný. Mohlo by se to zdát jako neskutečný, ale právě, že to skutečný je. A řekla bych, že právě takhle to má pro nás fungovat. Že bez námahy k nám má všechno takhle krásně přijít a my se máme prostě jenom radovat a být. A sama vnímám, že vlastně největší jakoby oříškem jsou vlastně peníze a zdraví. Jo, řekla bych, že toto jsou dvě takový zásadní témata, kde se ta mysl jako drží hodně, protože jsou tam podvědomé strachy vlastně z toho, jestli přežiju a strachy ze smrti. Jo? Takže zdraví a peníze, to je takové největší úskalí. A ještě jsem zapomněla včera k tomu videjku, když jsem mluvila o té spřízněné duši, tak vlastně prioritně, co jsem minulý rok v únoru vlastně nově stahovala, nově vlastně naciťovala, byly nové pocity ve vztahu k souznícímu partnerovi. Jo? Takže existuje léčivé videjko souznící partner, které je už starší, ale jsou tam právě nové pocity na to, aby se rozpustily ty iluze a představy o partnerství a naladili jsme se na ten předobraz stvořitele, předobraz vesmíru, jak to tady pro nás to partnerství má vlastně vypadat. Takže to je ještě taková věc, dodatek k tomu včerejšímu delšímu videjku. Já vám přeju moc krásný den a dnes nebo zítra budu ještě natáčet o další kytičce z řad australských květových esencí, které miluju a které nám úžasným, úžasným způsobem pomáhají. Já si pořád ještě užívám Christmas Bell, protože je úžasný, co se mně děje i v těch snech. On je teda na splnění přání a já jsem sama byla zvědavá, jak funguje, takže jsem si ho dopřála a je to krásný. Už se mě dvakrát právě teďka v noci zdál sen, jak se mi splnilo jedno moje největší přání z dětství a už se mi to teďka zdálo po druhý. A ty pocity nádherný, který jsem zažívala v tom snu, teď mi božství říká, hele, to není jenom sen, to je ta realita, to je to, co bude žít, akorát se ti to ukázalo v tom snu, abys věděla, že tohle tě čeká, aby jsi to naladila a nacítila. Takže úžasný Christmas Bell, doporučuju. Mějte se moc krásně, přeju krásný den a jen samé zázraky.